vyprávět. Poslouchejte. Odkud přicházím? Kdo jsem? Někdy jen hlas, který se ozve, když člověk na rozcestí váhá, která z cest je ta pravá. Jindy živoucí kronika mnoha pokolení. Svědek tajuplných příběhů z časů tak dávných, že jediná paměť k nim nedohlédne. Až tam, co jeden mocný král při honu na jelena zabloudil v hlubokém lese a stihla jej noc. Hej! Ahoj! Kde jste kdo? Nic. Ani pípnutí ptáka. Co pak v téhle prokleté divočině není žádné lidské obydlí? Hej! Ahoj! Kdo to volá? Zažehni louč! Nevidím na krok. Nekřič, ať nám neprobudíš, děcko! Zabloudil jsem. Pojď mi ukázat cestu. Teď? V noci? Pojď si odpočinout pod střechu. A já se zatím podívám k milíři. Ty jsi uhlíř? Jako můj táta a dědek, dej jim pápu věčnou slávu. A ty mu poděkuj, že ses neutopil v močálu. Natáhni se tamhle. Přenocuješ na seně a já ti ráno ukážu kudy z lesa. Jen buď sticha, v jizbě dřímá naše novorozeňátko a moje žena. Ještě se chuděrka neprobrala po těžké hodince. Posluším, kdyby potřebovali. V mém zámku se taky schyluje k radostné události. Možná, že zrovna teď ukládají do zlaté kolébky mého prvorozeného syna a budoucího krále. Člověk nemá sebejistě tvrdit, co se stane. Budoucnost není v jeho rukou, třeba to byl mocný král. Nad kolébkou novorozeného se tajuplně potkávají mocnější síly. Co to? Kde se vzalo náhle světlo dole v jizbě? S kulinou je vidět rozžaté svíce v rukou sudiček. 3 staré ženy se chystají vyslovit nad dítětem věštbu. Sestry, blíží se půlnoc. Chvíle pro naši sudbu. Já tomu chlapci dávám, aby přišel do velikých nebezpečenství. Já mu dávám, aby ze všech šťastně vyvázl a byl dlouho živ. A já mu dávám za ženu dcerušku, co se dnes v noci narodila, tomu králi, který nocuje tamhle na seně. Ne! To se nesmí stát. To nemůže být pravda. Co si bláznivého se mi zdálo. Já přece nemám. Já nechci mít dceru. Ještě dnes budu slavit narození syna. Ty ještě nespíš? Měl jsem hrozný sen. Slyším křik už z dálky a zdálo se mi, že to není tvůj hlas. Hej! Dobří lidé! Hej ho! Lidičky! Že by zase někdo k nám zabloudil? Buď ticha. A ještě před svítáním? Neviděli jste pana krále? Kdo by to mohl být? Můj sluha. Cože? Co pak ty? Bez vyptávání a jdi mu naproti. Slyšel jsi, že mě hledá. Pro pána král. A já ti ustal na seně, odpusť mi. Tobě nemám co odpouštět. Ale sudičkám se vzepřu. Co pravíš, pane? Tomu ty nemůžeš rozumět. Jdi naproti mému slovu. Joumo, usmolený darmošlape, máš snad uši zalepené kolomazí? Já si div nestrhám plíce a uhlíc si tu beseduje s nějakým obejdou. Ty prosto řeká hubo. Pro pána Jána, můj vznešený pán. Co tu pohledáváš? Proč nečekáš v zámku? Poručil jsem, aby ses odtamtud nehnul, dokud tě za mnou nepošle sama královna s radostnou zvěstí. Jsem tu
na její výslovné rozkázání. Bůh a chůva dosvědčí, že mi uložila slavně ti zvěstovat narození děťátka. Je to syn. Opakuju, co pravila královna. Ale já chci slyšet, že se nám narodil budoucí král. Můj dědic. Proč nic neříkáš? Nerad bych ti lhal. Tak tedy dcera. Krásná jako kvíteček, pravila královna. Já chtěl syna. A ona zatím přivedla na svět nevěstu pro malého úlíře. Můj malý, zbudíme mámu, aby tě nakrmila. Ženo, slyšíš, jak se domáhá? Boha milosrdného. Co je? Uvěřil. Usnula na věky. Lehké odpočinutí. Můj malý sirotku, co si tu s tebou počnu? Možná, že bych věděl radu. A ty, přivedl jsi mi koně. Ne, můj pane, vždyť jsme nevěděli, že ho budeš potřebovat. Vezmu si tvého. A co já? Ti ho napojit. Pak ti povím, co budeš dělat. Pospěš si. Jak poroučíš králi? Úlíři, ukaž mi svého synka. Opatrně, aby se nerozplakal. Co to má na prsou? Znamínko. Po matce. Vypadá jako jahůdka. Nebo malinká královská koruna. Poslyš, svěř mi toho chlapce. Jediné, co mi na světě zbylo. Děcko nemůže být bez mateřské péče. V mém zámku se o něj budou starat chůvy. Věřím ti, pane, ale co na plat je to moje dítě, můj život. V téhle divočině ho bez matky nečeká nic dobrého. Já vím. Nebude mít, nač si jen vzpomene. Svěř ho do mé královské péče. Ach, ty můj pacholíčku, s pánem Bohem. Podej mi plenku za vinu. A připrav se na cestu. Musíš mě odtud vyvést k zámku. Jdi. Zavolej mého sluhu. Stojí za dveřmi. Pojď sem. Pane králi, co poroučíš? Půjdeš rovnou odtud k řece, kde je nejhlubší. A tam hodíš do vody tenhle košík. Co pak se to v něm vrtí? Kotě. Cože? Dohozené kotě. Snad nechceš, abych je utopil? Jestli neposlechneš, sám ti přidržím neposlušnou hlavu pod vodou. Jdi a udělej, co poroučí král. Pod srázem se valí divoká voda a na vysokém břehu sen tam bloudí strápený sluha s košíkem. Co pak mu dělá těžkou hlavu? Pan král povídal cosi o koťátku, jenomže v košíku vrní děcko. A co já teď? Hodit malého živáčka do tůně? Co pak se mne lida? A co takhle ten košík pěkně vysmolit, aby dovnitř nemohla voda? Na mou věru. Bude se pak vznášet na hladině jako loďka. Královo přikázání splním a děťátku přitom neublížím. Lodička si pluje kdo ví kam. Houpejte jí vlny, ať se maličkému dobře spí. Neste jí dál podél břehu až tam do zátoky, kde přebývá rybář. Kam pak brouzdáš? Leď si své práce, síť máš potrhanou až běda. Slyšíš? Nehubuj mě, ženo. Tady co si nese voda. Kus dřeva z hor, anebo kučku sena. Ale kdež? Je to pěkný košík z proutí. Může se hodit. Tak ho vytáhni na břeh. Proboha. Pojď se podívat. Dítě. V košíku spí děcko. Co to pleteš? Ať se neprobudí. Na mou věru.
Chlapeček jako obrázek. Vždycky si spřála synáčka a dnes ti ho přinesla voda. V košíku mi připlaval plaváček. Řeka se valí dál a dál až do širého moře. I týdny plynou jako voda. Měsíce, roky, 10, 20. Z proutku vyroste strom, z děcka mládenec, krásný, že mu daleko široko není rovného, a náš statný král už se nehoní po hvozdech za jelny. Vyjede si raději ve stínu Doubravy. Černá hlava šedne, ramena se hrbí, život utíká. Je čas hledat ženicha pro dceru. Myšlenky běží jedna přes druhou jako cestičky na břehu. Dotěrnější než mouchy v parném odpoledni. To je úpal. Jako v peci. Pane králi, mám řízeň. Pohlednu se po studánce. Tamhle mezi stromy. Podívej. Pan král má ještě oči jako ostříž. Došková střecha. Nejspíš rybářské stavení. Mládenče, přines králi džbánek vody. Hned jsem zpátky, pane. Ty zatím odveď koně do stínu a dej jim napít. Můžeš být bez starosti. Tak přece je to pravda. Já nechtěl plaváčkovi věřit, takový vzácný host. Chlapec hned přinese vodu a něco na občerstvení. Pane králi, vítej v naší ztracené končině. Co pak tě přivedlo? Náhoda. Ještě nikdy si tu nebyl. Plaváčku, pospěš si. Nemáme čím uctít krále, jsme chudobní hostitelé. Ale snad vezme tvoje milost za vděk naší každodenní stravou. Tady, voda ze studánky, krajíc chleba a ryba rovnou z pekáče. Navíc přidáváme radost ze vzácné návštěvy. Obyčejný rybář, ale promluvit umí jako urozený. Tvůj vnuk starý, na syna se mi k tobě zdá mladý. Ani syn, ani vnuk. Neměli jsme vlastní děti, ale za to nám Pán Bůh poslal plaváčka. Potřetí slyším to divné jméno. Přinesl si ho sebou, připlaval jako maličké děťátko v proutěném košíku od někud z kopců. Nechali jsme si ho, vychovali a teď se mnou loví ryby. V košíku po řece? Kdy to bylo? Už dávno, pane. Rovných 20 roků. Tenkrát se nám narodila dcera. Kde pak je můj sluha? Už běžím, pane. Pojď sem. Teď se mi vyspovídáš. Co pak mám na duši, nějaké hříšky? Před 20 roky jsem ti svěřil košík, abys jej hodil do hluboké tůně. Co jsi s ním udělal? No, nejspíš jsem ho pustil po vodě. Potopil se před tvýma očima. A co já vím? Kdo pak by si to pamatoval po takové době? Jestli ti vypovídá paměť, můj Karabalčí pomůže. Nejde mi do hlavy, proč jsi, pane, zrovna teď vzpomněl na tu prastarou historii. Za to poděkuj plaváčkovi. Představ si, že jsem připlul v košíku právě před 20 lety. Ale ty jsi mi tenkrát říkal, že v tom košíku je kotě. Co má s tím plaváček? Ponořil si koš pod vodu nebo ne? Napřed mi, můj pane, prosím tě vysvětli, jestli si poručil utopit kotě, anebo děcko. Jsi nespolehlivý, neposlušný, nevěrný. Přines mi z brašny mého sedla list, pero a pečeť. Už chvátám, pane. Plaváčku. Co si přeješ, pane? Pojď sem. Rozhal si košili. Máš na prsou mateřské znamínko. Ano, ale... Má barvu jako zralá jahoda a podobu malinké koruny. Jak to víš? Tak prostě vím. Rybáři. Tvůj služebník, pane. Potřebuju rychle ho poslat do zámku a jak vidíš, nemám s sebou nikoho kromě sluhy. Nezbývá, než poslat plaváčka. Co král řekne, to se stane. Tady je pergament, pane, husí brk, pečeť, kalamář. A tady můj poslušný hřbet na místo psacího stolu. Koho pak
asi král míní obložit svým poselstvím. Můj rozkaz musí být splněn bez meškání dřív, než se vrátím. Přidrž pečeť. Otisknu do ní svůj prsten. Plaváčku, zaneseš tento můj list královně. Kdybys přišel do zámku třeba i v noci, musí jej moje choť dostat a přečíst okamžitě, rozumíš? Ano, pane. A ještě něco. Nesmíš ten list cestou ani na okamžik dát z ruky. Běda, kdyby si jej přečetl někdo jiný. Zaplatil bys mi to hlavou. Dobře si to pamatuj. Ať už. Pospíchej, co ti síly stačí. Král se spokojně usmívá. Co pak mu asi táhne hlavou? Dnes už ho nezachrání žádná náhoda. Věždba sudíček se nesplní. O to je teď bezpečně postaráno. Člověk nemůže popolední věštit, co bude večer. Plaváček teprve chvátá cestou necestou, brodí se mokřinou, prodírá houštinami a za vysokým lesem uhání, sotva popadá dech. A najednou, jako by z mechu vyrostla, stojí před ním stařenka jako věchýtek, dočista ztracená v té pustině. Pán Bůh vás pozdrav, babičko. I tebe, chlapče. Zabloudila jste? Ztratila jsem cestou hůlku. A jak jsem ji hledala, sešla jsem z cesty. Buď té lásky, podívej se, kde by mohla být. Bez ní jsem chudák. Já bych rád, ale nemám času na zbyt. Kam pak pospícháš? Do zámku. Nesu list od pana krále. Pro chvilku snad nebude zlé. Víš co? Ty se poohlédneš po mé hůlčičce a já ti podržím to psaní, abys ho někde v houšti nestratil. To nejde. Král povídal, že jeho list nesmím dát z ruky. Dělej si podle svého rozumu, já to s tebou myslela dobře, ale když mi nevěříš... Proč bych vám nevěřil? Máte milé a poctivé oči. V cizích člověk obyčejně zahlédne své vlastní. Plaváčku. Vy víte, jak se jmenuju? Kdyby jenom to, vím i co tě čeká. A kdo vy vlastně jste, babičko? Věř a nebo nevěř, jsem tvá kmotra. Vy, že jste mi stála u kolébky. To bylo před chvílí spěchu a najednou bys marnil čas vyptáváním. Jenomže já musím hledat svou hůlčičku. Najdu vám ji. Podržte mi na tu chvilku královo psaní. Ale nedávejte je z ruky. Proč taky? Však už je v té pravé. Toho mladíka, který ti přinese můj list, odevzdej Katovi, aby mu srazil hlavu. Můj rozkaz musí být splněn bez meškání dřív, než se vrátím. Jestli jsem si to nemyslela. Ale nepochodíš, králi, ani tentokrát. Babičko, našel jsem ji. Tamhle mezi kořeny. To si hodný. No vidíš, aspoň si oddechl. A teď můžeš zase dál. Tady máš to slavné psaní. Přeju ti, abys dobře pochodil. A já vám šťastnou cestu, kmotřičko. Pěšina do vršku a zase do údolí, podle potoků a kolem samot, temným lesem a najednou to je světla, krajina otevřená do slunka, žitné pole, louka a na obzoru Královský zámek. Ach, to je krása. Až se hlava točí.
Věže se lesknou zlatem. Okna jiskří jako křišťály. Všude kvítí. Ptáci vyspěvují jeden přes druhého. Zatočila se ti hlava? Nebylo by divu. A to ještě nevíš, co tě čeká. Co by mohlo být krásnější? Před chvílí už sotva popadal dech. Myslel, že dál ho nohy neunesou. A teď najednou je mu lehko. Zapomněl na únavu z dlouhé cesty. Zámek je, co by kamenem dohodil. A tamhle branka ve zdi. Jenomže na závoru. Ale v zahradě si kdo si prospěvuje. Hej, děvče! Hej, slyšíš? Povoláš na mne? Je tu snad ještě někdo jiný? Pozdravit tě neučili. Zrovna ti chci popřát dobrý den. A jen proto na mě pokřikuješ. Otevři mi branku. Nemám klíč. Já moc pospíchám. Do zámku. To musíš okolo až támhle k té velké bráně. Takový lán světa. A tobě snad neslouží nohy? Nestěžuju si. Podívej. Co to děláš? Nevěříš svým očím? Přeskočil jsem branku. Kdyby tě tak někdo zálít, viděl by se zač je toho loket. Mně stačí, že vidím tebe. Proto jsem přeskočil, abych se mohl podívat zblízka. A budeš se naparovat, jak jsi odvážný? Pane, zrovna teď mi zatrnulo. Až u srdce. Proč pak? Zeptej se svých očí. Marně si lámu hlavu, která kytka je takhle modrá. Pomněnka, ta je moc bledá. Chrpa, už vím, rozrazil. Máš oči modré, jako rozrazil. Snad nejsi zahradník. Řepák, obyčejný rybář. Plaváček. A kde se vzal tady daleko od vody? Nesu královo psaní. Pro pána, já si tu s tebou povídám a dočista jsem zapomněl, že mám uhánět za paní královnou. Teď bys ji v zámku stejně nenašel. Jela naproti králi. Ale ten se vrátí až k večeru. Jak to víš? Povídám ti, že mě poslal, abych odevzdal bez meškání královně jeho list. Poraď mi, kde bych ji co nejdřív našel. Já myslím, že bys měl zůstat tady, až se bude vracet. Nepočkala bys tu na ní se mnou. Ještě řekni, že sám by ses tu bál. Jestli odejdeš, budu mít opravdu strach. Z čeho? Že už tě neuvidím. A nevím, kde bych tě našel. Proč bys neměl hledat? Protože já nevím, jak to říct. Nikdy jsem nezažil takový pocit. Srdce se mi splašilo, vyvádí 100krát víc, než když jsem uháněl do zámku. Hlava se mi točí, jen se podíváš. Je mi blaženě a přitom úzko, jako by na mě padla jakási divná nemoc. Jenomže tomu ty nemůžeš rozumět, když to necítíš taky. A co když cítím? Ty moje kráso modrooká. Dočista si mě očarovala. Vždyť ani nevíš, kdo jsem. Za to vím, co bych si přál, abys byla. Až královně odevzdám ten list, nešla bys se mnou. Vlastně bys nemusela udělat ani krok. Nesl bych si tě domů na rukou. Proč nic neříkáš? Ty se zlobíš? Měla bych ti mít za zle takovou troufalost, jenže já se z ní naopak raduju. Tak mi honem řekni ano. To vůbec nezáleží na mě. Kdo je to? Královna. Pojď se mnou. Já neznám dvorské zvyky. Nebude ráda, že mne vidí s tebou. Kolikrát jsem ti kladla na srdce, aby se netoulala po zahradě sama. A nedávala se do řeči s neznámými lidmi. Královská milosti. To děvče si nezaslouží pokárání. Je to moje vina. Kdo jsi? Královský posel. Nikdy jsem tě neviděla. Pan král mi poručil, abych ti odevzdal jeho psaní. Ukaž. Toho mladíka, který ti přinese můj list. Proboha. To je podivné poselství. Ty víš, co píše král? Ne, milosti. Nechápu to. Čti.
Já nevěřím svým očím. Toho mladíka, který ti přinese můj list, dej zasnoubit s naší dcerou dřív, než se vrátím. Je to můj souzený zeď. Plaváčku, co to děláš? Objímat cizího člověka, princezna. Vždyť je to můj ženich. Ty jsi princezna? A já s tebou mluvil, jako bys byla obyčejné děvče. Aspoň vím, že jsi upřímný a mám tě za to ráda. Ach, Bože, já se v tom nevyznám. Královně se chvějí ruce. Před očima se rojí mžitky, v hlavě mračno otázek bez odpovědi. Ale málo naplat, králův rozkaz je nutno splnit bez meškání. A tak zanedlouho na cimbuří vlají korouhve, na nádvoří se šikují trubači, dvorní dámy chystají slavnostní roucho a už vyhrávají muzikanti. V pohárech se perlí víno, všude plno líbezného kvítí. Ale nejkrásněji mezi všemi divy se vyjímá princezna s plaváčkem. Radost pohledět. Nikdo si nevšímá, že z dálky po cestě do zámku uhánějí dva vraníci a na nich jezdci. Vzadu sluha a kus před ním rozčílený král. Vítám tě, můj pane. Co se mu tu děje? Podle tvé vůle. Dostala si můj list? Co pak to nevidíš? Chci vědět, jak jsi splnila můj rozkaz. Do posledního slova. Tak načti fanfáry. Přikázal si mi, abych bez meškání princeznu zasnoubila. Já, že jsem? A s kým? S plaváčkem, který přinesl tvůj vzkaz. To není pravda. Kde je ten list? Chceš říct, že nepoznám tvé písmo? Jak je to možné? I pečeť je pravá. Jenomže to, co tu čteme, je pravý opak mého listu. Přiveďte mi ženicha. Zavolejte princeznu. On jistě nemůže za to, co se stalo. Vždyť ani nevěděl, co je v tom psaní. Stojí mi v cestě. Tvá dcera ho má ráda. Bude mít ráda, koho jí určím já. Neměl bys pokoušet osud, můj milý. Mám radši mlčky přihlížet, jak nade mnou má vrch věštva sudiček. Co broučíš, pane? Otče, děkuji ti za tvé rozhodnutí. Přineslo mi nevýslovné štěstí. Nech nás o samotě. Chci si s ním promluvit beze svědku. Jsem jeho nevěsta. To ještě není jisté. Plaváčku, chci slyšet všechno o tvé cestě. Kudy jsi šel? Kde ses zastavil? Koho jsi potkal? Ani živou duši, kromě... No. Jen maličko jsem se zdržel se stařenkou uprostřed černého lesa. Pomohl jsem jí hledat ztracenou hůlku. A co bylo s mým listem? Podržela ho tu chvíli, aby se mi v houšti nestratil. Ale já jsem ti výslovně poručil, abys mé psaní za nic nedal z ruky. Ty jsi přestoupil můj rozkaz a zaplatíš to hlavou. Otče, to nemůžeš. Takový krutý trest za malé provinění. Možná, že bych mu odpustil. Poslyš, plaváčku. Dám ti milost, když se vzdáš mé dcery. Co je ti dražší? Život nebo princezna? Já se do ní zamiloval ještě, než jsem věděl, že je tvoje dcera. Zřekneš se jí? Za nic na světě. Otče, zasnoubili nás na tvé přání. Od zásnub do svatby je daleko. Napřed musíš mé dceři přinést svatební dar. Co po něm chceš? 3 zlaté vlasy děda Vševěda. Kdo je děd Vševěd? Kde ho najdu? To je tvá starost, mne se neptej. Ale jestli se nevrátíš do roka a do dne, bude mít princezna svatbu s jiným. Chceš se ho zbavit? Chci 3 zlaté vlasy. Dávám ti rok a den.
Snadno se poručí, ale hůř vykoná. Mezi lidmi žije pověst, že děd Vševěd sídlí až kdesi za mořem, za rozlehlou pouští, za mrtvým městem. Jenomže nikdo zatím tu cestu nepodstoupil. A dá se vůbec takový svět přejít za rok a den? Na to nikdo nezná odpověď. Ale třeba sebevíc přibývá strastí, myšlenka na ty oči modré jako kvítek rozrazilu nedopřeje chvíli odpočinout. Dál a dál, od božího rána, sotva se slunce objeví nad lesem. V poledne jsem cítil, jak se mi opírá do týla. Potom jsem přivíral oči, jak pálilo do tváře. A už se zase níží k obzoru. Kdo pak by počítal, kolik minulo dnů a týdnů, když čím dál víc nohy svazuje únava a srdci nedá pokoj úzkost, jestli ta cesta vůbec vede k cíli. Kdybych aspoň zahlédl lidské obydlí, jediné okno, které září do tmy. Jenomže tam v dálce není okno. To by šla večerní hvězda. Ale co ten odlesk pod ní? To je moře. Moře. A na břehu se houpá loď. Pozdrav pánbůh, starý převozníku. Než to pán mladý poutník, co pak tě sem vede. Převez mě prosím tě přes moře. Tam naproti je už jen mrtvá pustina. Já musím přes ní ještě mnohem dál. Kam pak máš namířeno? K dědu Vševědovi. Ty bloude. Taky jsem se tam kdysi vydal, zaslepený touhou po zlatě. Převozníka jsem vystrčil na břeh, aby mě nezdržoval v cestě. A od té chvíle sedím jako přikovaný u jeho vesla. 20 roků. A nevím, jak se roboty. Kdybys mě převezl na druhou stranu, zeptal bych se na radu děda Vševěda. Jestli mi na to dáš slovo, můžeš na se mnou. Vyplujem za odlivu. Příboj mezi útesy. Písečná pláň od obzoru k obzoru. Krkolomná stezka v horách. Parné dny, ponuré noci, bouře a vichřice. Nekonečná cesta do úmoru. Každý večer si připadám jako největší chudák na tom světě. Takové tísni pozdvihne mysl setkání s někým ještě ubožejším. Kde by se vzal v téhle pustině? Tamhle u rozpadlého domu leží. Dům? Je to jen hromada kamení. Za hradbou tmy se prostírá celé město. Sešlé a pusté jako starý hřbitov. Mrtvé. Dočista mrtvé. Ale ten člověk se pohnul. A tamhle druhý. Pozdrav pánbůh, stařečku. Dejš to pánbůh, mládenečku. Kde ses tu vzal? Jsem utrmácený po cestě, sužuje mě hlad a žízeň. Podejte mi džbán vody. Tady by sis vyprosil spíš kus ryzího zlata. Spokojil bych se třeba jen s jablíčkem na osvěžení, abych mohl dál putovat k dědu Vševědovi. Jestli ses přišel vysmívat našemu trápení, zodpovíš si to před naším vládcem. Ten ti dal za vyučenou. Moji podaní tě viní z bezcitného posměchu. Nevíš,
Jaké neštěstí potkalo naše město. Jsem v téhle končině poprvé. Měli jsme tu kouzelnou jabloň a rodila čarovná jablka. Když starý člověk snědl jen jedno, omládl zas. Ale už 20 roků ta zázračná jabloň nekvete. Je spola suchá. Podívej. Proč jí nedopřejete vodu? Sami umíráme žízní. Tamhle je studna. Bývala a prýštila z ní živá voda. Když se jí napil chorý, uzdravil se. Když tou vodou pokropili mrtvého, ožil zas. Ale už 20 roků je studna vyschlá. O pramen vody je potřeba dbát, jako by to byl živý tvor. Proč se o něj nestaráte? Čekáme, kdo nám pomůže. Jenomže nikdo nepřichází. Ale ty jsi prý povídal, že jdeš k dědu Vševědovi. Zeptej se ho na radu. Proč jste se k němu nevydali sami? Nikdo nesebral tolik odvahy. Prosím tě, zeptej se děda Vševěda, je-li nám nějaká pomoc. Jak se vzdalují trosky mrtvého města, všechno kolem se jasní. Les svítá kolem jdoucího zpěvem ptáků, květiny na louce se před ním sklánějí a uprostřed kvítí září zlatý zámek. Hej! Přebývá tu děd Vševěd? Hej! Je tu někdo? Smím dál? Hej! Nemusíš tak hartusit, nejsem hluchá. Komotřičko, Vítám tě, plaváčku. kde jste se tu vzala? Radši pověz, co jsem přivedlo tebe. Král mě poslal pro 3 zlaté vlasy děda Vševěda. Vida plaváček si chce vysloužit bohatou nevěstu. To ne, komotřičko. Stál bych o ní, i kdyby byla chudá jako myš. Ty 3 zlaté vlasy jsou jen králova záminka, aby se mě zbavil. Však by to nedělal, kdyby věděl, že děd Vševěd je můj syn. Děd Vševěd? Váš syn? Nejde ti to do hlavy, tak já ti povím, co a jak. Děd Vševěd je slunce, ráno vstává jako pacholátko, v poledne je mužem a večer starým dědem, to se vrací domů, mrzutý, hladový a líp se mu vyhnout, aby neublížil, jeho oči pálí jako oheň. Musím tě před ním schovat. Ale já si přece jdu pro 3 zlaté vlasy. Zaopatřím ti je sama. A taky jsem slíbil, že ho poprosím o radu. Komu si co sliboval? Lidem, které jsem potkal cestou. Co je ti po nich? Jsou to ubožáci. Umírají žízní. Vyschla jim čarovná studna. Hyne divotvorná jabloň a daleko na moři starý převozník 20 roků čeká na vysvobození. Tobě vyprosím 3 zlaté vlasy, ale víc po mně nechtěj. Kdybyste je viděla, určitě byste se nad nimi ustrnula. Jsi ty ale paličák. Když jim vyprosíte radu, jako byste pomohla mně samému. Komotříčko milá. No tak dobrá, ale teď se honem schovej, děd Vševěd se vrací. Dobrý večer, matko. Vítám tě doma. Koho jsi tu měla? Cítím člověčinu. Protože se jí za celý den načicháš tolik, že ti pak voní i doma. Jestli se tu někdo schoval. Máš štěstí, že jsem utrmácený. Odpočiň si, lůžko máš rozeslané. Myslela jsem, že mi budeš vyprávět, co jsi dnes viděl. Chce se mi spát. Polož si hlavu ke mně a dřímej. Odpočívej.
probudilo? To já odpust, jak jsem se vytrhla ze smutného snu. Co pak se ti zdálo? O lidech, kterým vyschl pramen živé vody. Znám to mrtvé město. Na dně jejich studny sedí netvor, napůl ohromná žába, napůl ještěr. Jsou to chudáci a nevědí si rady. Ať se přičiní nestvůru na dně odklidí a ti vyčistí studnu a živá voda vytryskne zase jako dřív. Já věděla, že poradíš. Už mě nech spát. Nechceš povískat vlasy. To se ti nejlíp usíná. Tak už si střímni. A já budu opatrnější. Už zas. Pěkné výsklání, vytrhla jsi mě vlas. Nechtěla jsem tě vyrušit ze spánku, nezlob se, muže, za to mé leknutí. Viděla jsem ve snu zas to smutné město, měli tam kouzelnou jabloň, ale teď už dlouhý čas nemá ovoce. Protože se v jejich kořenech uhnízdil jedovatý had a vysává jí mízu. A není jí pomoci? A žáda zabijí a budou se o jabloň starat jako dobří sadaři, bude zas mít čarovná jablíčka. To je dobře, že se dočkají úlevy. Ty se, matko, radši staré, aby mě nic nebudilo. Nech mě spát. Já bych ráda, synáčku, ze srdce ti přeju livé sny a zasloužený odpočinek, jenže musím splnit, co jsem slíbila. A ještě jedenkrát, po třetí, naposled. Co se to dneska s tebou děje, máti? Místo, abys mi hleděla v lesy, taháš mě za ně a nedáš mi spát. Moc mě to mrzí, synáčku, ale mám ti dnes takové sny, že ani mě samé nepopřejí klidný odpočinek. Teď se mi zase zdálo o slavném převozníkovi. Vídám na moři jeho bárku. Už 20 roků se na ní plahočí. Připoutala ho k ní jeho chtivost. A není mu pomoci? Až mu na loď skočí nedočkavý chamtivec. Až si starý nechá vzít veslo z ruky, vystoupí na břeh a převozníkem bude druhý. Děkuju za radu. A teď už opravdu můžeš klidně spát. Nic tě neprobudí. Vždyť už musím letět. Noci jsou teď krátké. Ani nechceš, abych ti rozčesala vlasy. 3 si mě vytrhla. Víc není potřeba. A já pospíchám osoušet uplakané oči královské dcery, co teskní po plaváčkovi. Řekni mu, ať si pospíší. Ty jsi o něm věděl. Jaký bych to byl vševěd, kdybych neměl tušení, kdo nocuje v mém zámku. Plaváčko, slyšel jsi. A tu máš pro krále 3 zlaté vlasy. Děkuju vám, kmotřičko má zlatá. Cesta zpátky chvílemi připadá lehčí. Když se člověk vrací, kam ho táhne srdce, jako by se vznášel, ale přesto se ta pouť zdá nekonečná. Teprv zašera se objevují temné hradby a na nich nedočkavý zástup okolo krále mrtvého města. Plaváčku, máš pro nás radu. Vytryskne zas někdy pramen živé vody. Kdo vrátí život kouzelné jabloni? Vy, sami. Co pak my zmůžeme? O jabloň jste se nestarali, ani o pramen. Zvykli jste si jen brát. Teď to musíte napravit. Králi, všichni čekají, co uděláš. Nevím si rady, plaváčku. Prosím tě, pomoz. I já budu dělat, co rozkážeš. Zástup se dává do pohybu pomalu. Bez ochoty. Nohy spoutané strachem, v očích nejistotu. Potom se místo ní objeví hrůza. Pod kořeny jabloně se svíjí
další strašný plas. Chtěli by utéci, ale plaváček nikomu nedovolí ustoupit, dokud se obrovská zmije sama nedá na útěk. Potom už jdou lidé za ním s odvahou. Spouštějí se na dno studny k boji s netvorem, který tam dusí pramen živé vody. Z hloubi je konečně slyšet vítězný křik. Nahoru stoupá živá voda. Zástup s úžasem hledí na stříbrný proud fontány. A oživlá jabloň je ve chvíli obalená růžovým květem. Jak ti za to všechno poděkovat? Vaše díky patří dědu Vševědovi. Zasloužíš si královskou odměnu. A tak na další cestě plaváčka provází karavana, za kterou by se nemusel stydět nejmocnější vladař. 12 koní bílých jako labutě. 12 vraníků a na nich tolik pokladů, co unesou. Na loď starého převozníka se stěží směstnal náklad nevídaného bohatství. Posloužil jsem ti. Celý tvůj průvod jsem převezl přes rozmouřené moře. Splnil jsem naši úmluvu, teď je řada na tobě. Jak jsi pochodil u děda Vševěda. Ví o tvých nesnázích. Ale já chci slyšet radu, která mě osvobodí. Napřed mě nech vystoupit na břeh. A ty vezmeš nohy na ramena. Ale jestli mě oklameš, nepřinese ti to štěstí. Nemysli si. Až z břehu ti smím vyřídit, co pravil děd Vševěd. Tak už k čertu vyskoč, ať slyším, co mě čeká. Kdo mi odtud pomůže? Až se tu objeví lakomec, který se požene za vidinou bohatství. Až ti vytrhne veslo z ruky a vystrčí tě z lodi, vystup na břeh. Budeš volný. A on tu zůstane místo tebe převozníkem. Ještě jsou před námi desítky mil, spěšný pochod dnem i nocí. Čas stanovený králem se povážlivě chýlí ke konci. Právě uplynul rok. Zbývá už jeden den. Dost dlouhý, aby od kopců na obzoru plaváček dorazil do královského sídla. Kdo by tomu věřil? Já bych mu stejně svoji dceru nedal, i kdyby tu byl včas. Princezna ho nedočkavě vyhlíží. Najdu jí bohatého ženicha. Co dané královské slovo? Hrst plev, hozených do větru. Pane králi, nesu ti neslýchanou novinu. Chystej se přivítat nevídaného velmože. Já nikoho nečekám. Za to tebe čeká překvapení. Princezně se vrací ženich. Plaváček. V celé kráse. A podívej se, jakým průvodem. Nevěřím svým očím. On přece jel sám. Co ty naložené povozy a řady koní. To všechno prý jsou dary krále mrtvého města. Takovej něm, až oči přecházejí. Jak pak ho přivítáš? Se vší slávou. Jak jinak? Takového boháče. Ať troubí fanfáry. Všichni se shromáždí na nádvoří. Já mu jedu vstříc. Plaváčku, opravdu si to ty. Pozdrav tě, králi Bůh. Nemohu se vzpamatovat. Všichni netrpělivě čekali, kdy tě zase uvidí. Já věřil, že se šťastně vrátíš. Nesu ti 3 zlaté vlasy děda Vševěda. Teď je na tobě řada splnit slib. Buď bez starosti. Vím, co znamená královské slovo. Princezna je tvoje. Ale než tě přijde uvítat, pověz mi, jak jsi přišel k tak nevídanému jmění. V dalekém městě za mořem. Přinesl jsem lidem radu, jak obnovit pramen živé vody a uzdravit jabloň, která vrací mládí. A jen za to si dostal tohle všechno. Mají tam 1000krát větší bohatství. Vezeš si tu živou vodu a čarovná jablka. Poslal si mě pro 3 zlaté vlasy. Zlato má takovou cenu, kolik váží.
A tyhle 3 vlásky jsou jenom lehomčké nitky. Co je to proti vozům plným pokladů? A já chci živou vodu, abych se nemusel bát smrti. Chci, aby se vrátilo mládí, které mi dalo s Bohem. Osedlejte mi nejlepšího koně. Mám před sebou dalekou cestu. Jestli krále pohání hlad po zlatu a kouzlech mrtvého města, je to cesta bez návratu. Sobecká chtivost se žene za přeludem a nechce slyšet, že láska váží víc než ryzí zlato. Plaváčku. Jak pak přivítáš svého ženicha, moje milá? Jak se sluší na nevěstu. Ale napřed si musím vzít čelenku a závoj. Já nevydržím tak dlouho čekat. Chci se ti teď hned podívat do očí. Kdybys věděl, co se pro tebe naplakali. Neuškodilo jim to. Chvála Bohu. Jsou krásnější než dřív a pořád modré jako rozrazil. Ten nenápadný modrý kvítek, co se modrá nejspíš někde na mezi. Daleko od vší okázalosti. Obyčejný jako chléb. Samozřejmý jako doušek ze studánky. Divotvorný jako věrná láska, která jediná je pramen živé vody. A nestárne a nepomíjí.